Vítejte u pátého dílu podcastu na podlaze. Já jsem Michal, právě sedím na podlaze a tohle je můj podcast, kde si každý čtvrtek vždycky hodinku kecám o tom, co mě zrovna tak nějak napadne nebo mě potkalo za poslední týden, měsíc. Prostě jak to zrovna vyjde. Dneska mám připravených několik témat, ne že bych se nějak zásadně připravoval, upřímně teď moc nestíhám, ale to ti, co už mě poslouchají delší dobu, tak už asi vědí. Ale narazil jsem na pár zajímavostí, takže bych o nich chtěl určitě nějak mluvit. V prvé řadě vám musím říct, že už jsme aktivní, nebo podcast už je k dispozici na všech velkých podcastových platformách, takže už nemusíte poslouchat podcast jenom na YouTube ale můžete si ho pustit i na Apple Podcastech a Spotify. Dal jsem tomu trošku zabrat, trošku jsem se na to připravil. Myslel jsem, že to bude mnohem horší dostat to na ty podcasty, hlavně na ty Apple Podcasty, vždycky se psalo, jak je to složitý, ale upřímně neměl jsem s tím téměř žádný problém a čekal jsem asi den na to, než mi vyřídili žádost. Takže nevím přesně, jak to funguje. Každopádně už to tam je. Neřešte náhledáky, je to trošku bojový, co si budem, ale to je prostě můj styl, trošku punk, protože ten biznis roste tak nějak pod rukama a já řeším věci podle priorit a kdybych to měl všechno mít v topu, tak v životě nezačnu vydávat. Takže třeba na tom Apple Podcast i na tom Spotify jsem měl trošku problém s tím, že mi tam nešel nahrát náhleďák, který si sám vytvářím ve Photoshopu. Není to vůbec ideální, ale aspoň něco. A měl jsem s tím problém, takže nakonec to dopadlo tak, že jsem tam vzal nějakou doporučenou fotku, nahrávám to přes aplikaci Anchor, což je od Spotify a Anchor, nevím, přesně jak se to vyslovuje. Jsem dneska hodně naspídovaný, takže to berte trošku v potaz. No, a prostě byly tam doporučeny nějaké obrázky, tak jsem si tam vybral nějakou podlahu, která se mi zrovna zamlouvala. Napsal jsem tam na podlaze, automaticky mi to doporučilo e, skoro podobnou barvu, kterou já normálně používám jako Michal Saviory ve všech logách, lozích. A e, dal jsem to tam, dokonce mi pár lidí psalo, že to tak mám nechat, že to vypadá dobře. No, zatím to tam bude. Už jsem v kontaktu, psal mi asi dva dny zpátky nějaký e, grafik, takže řeším, že možná by nám udělal kompletně všechny náhleďáky a dal to nějak dokupy, aby to nevypadalo tak bojově. Ale když nad tím tak přemýšlím, má to něco do sebe a já aktuálně nerostu na tom, že bych e, budoval nějaký obrovský komunity cizích lidí, je to spíš o tom, že my tady na ty mý podcasty chodí ti Věrnější fanoušci si dovolím tvrdit, nebo věrnější lidé, kteří kteří tak nějak víc zajímá to, co, co říkám, protože je to, je to zajímavý obsah pro spoustu lidí. Zároveň, ale nejsem žádný velký podnikatel, a má to prostě svý pro a proti. Takže ať si z toho každý vybere, co, co uzná za vhodný. Pokud vás to nebude bavit, tak to neposlouchejte. Takže tohle jsem chtěl říct jenom na úvod, jsem rád, že jsem to konečně zprovoznil. A postupně to začnu ladit. Prostě jak bude čas, jak bude chvilka. Popisky jsem tam napsal jenom velmi rychle a chci si o tom víc načíst, kouknout trošku na statistiky. Je to docela fajn, sice samozřejmě ty mý čísla nejsou jak obrovský, ale aspoň mám trošku přehled kolik nebinárních lidí mě právě sleduje, nebo spíš poslouchá. Nic proti, ale docela mě to v té statistice zaujalo, že jsou tu 2% lidí z té obrovské masy, asi 160 lidí, kteří ten podcast na Apple Podcastech nebo na Spotify slyšeli a 2% z nich jsou nebinární. Takže je to docela zajímavý. No, Pojďme si ale říct, jaká jsou ty další témata. Minul jsem řekl, že to budu říkat vždycky na úvod, už tady kecám skoro pět minut a uh, ještě jsem ty ostatní témata neřekl. V tomto týdnu, respektive minulý víkend, jsem uh, narazil na, v jednom videu na takový speciální slovo, který mě dost zaujalo a zaujalo mě hlavně z toho důvodu, že má krásný vysvětlení a krásný ten příběh okolo a vlastně uh, je to slovo ikigai. Potom vám řeknu definici a jaký to má význam a k čemu to slouží a co to vlastně je. E, nejsem žádný expert, ale prostě mě to zaujalo a přišlo mi zajímavé vám o tom říct, protože e, asi to slovo budu aktivněji používat. Další věcí, o které budu mluvit, je to, že zásilkovna na novém depu v Praze nasadila roboty. Je to hodně zajímavý, já mám zásilkovnu velmi rád, sám jsem pro něj e, nějakou chvíli brigádničil a navíc se aktivně využíváme, takže e, určitě se o tom e, popo, urči, popovídáme, když mluvím sám, to asi ne. Určitě o tom něco málo řeknu a bez tak se zase rozvážním. No, takže tohle je další téma a poslední věc, o které chci mluvit, snad se k tomu dostanu, ne jako minule, kde jsem se rozkecal o jednom tématu celou hodinu, tak bych chtěl možná trošku zmínit EBay. Upřímně, už je docela pozdě, už je 9.40 já začínám právě namlouvat podcast, takže domů se dostanu tak v 11, možná i později. Asi s tím není problém, ale uh, mám teď docela náročný období, tím bych asi začal, uh, je to hodně, my jsme aktivně teďka zase uh, s partnerem, uh, obchodním partnerem. Lomeno naším programátorem, tak jsme začali vyvíjet vlastně softwarové řešení, nebo už jsme ho měli nějak to rozpracovaný, ale teď konečně máme čas se do toho zase pustit, takže jsme se pustili do vývoje, teda hlavně on, protože já programovat neumím, ale já jsem ten tester a, a tak nějak jako se snažím v tom všem vlastně najít tu cestičku, aby jsme naprogramovali to, co naprogramovat opravdu chceme. Je to dost složitý, protože Ono si, si to člověk jako pro mě to celá nová věc. Za prvý já nemám e, sdílený kalendáře s nikým, já to nepotřebuju. Já mám sdílený Apple prostě úkolníčky e, s pár lidma, do kterých zadávám pár věcí, a to je vlastně všechno, co nějakým způsobem sdílím s někým online. A teď vlastně celá ta naše spolupráce je o tom, že komunikujeme na dálku a on používá trochu jiný slova, než který jako znám. Občas jeho věta je složena z různých prostých slov, kterým moc nerozumím a musím si je googlit. Občas prohodí nějaký forek, který si také musím vygooglit. Pak mi to dojde. Ne, že bych byl technologií nepolíbený, ale jsem takový spíš ten nadšenec, který ale neumí programovat. Takže je to vždycky trošku boj. A postupně na to přicházím a vlastně zjišťuju, že to není vůbec jednoduchý, Protože já musím přemýšlet a trošku uvažovat nad tím, jakým způsobem on vlastně k té své práci přistupuje. Jestli je tam, jestli jim poslouchá nějaký programátor, tak těžko říct, jestli chápe, co tím chce říct, ale představte si, že já musím prostě. Obzvlášť ten náš business model je dost složitý, protože máme spousty produktů a víc platform, který potřebujeme synchronizovat. A teď vlastně potřebujeme udělat nějakou změnu, ale ta změna je potřeba pak jako... Ona je součástí nějaké větší změny a ta větší změna je pak součástí nějaké další změny. Takže já sice řeknu, hele, udělej tohle, ale vlastně v tom celku on třeba nechápe to, že já k tomuhle výhledově potřebuju dodělat ještě tady ty spousty věcí a nemůžu na ně napálit, hele, potřebuju dělat tohle, tohle, tohle a říct mu nějaký celý, celý jako globální balíček. My musíme postupovat prostě krůček po krůčku a vlastně to na sebe tak nějak jako nabalovat. Takže občas jako programujeme věci, které ani já vlastně nevím, jestli jsou úplně v pohodě. Ne, že bych je nepotřeboval naprogramovat, ale pak jako včera zrovna jsme naprogramovali to, aby se prostě, když to zjednoduším, jsou dva styly LEGO barev, podle toho, na které, o které platformě se bavíme. Na Brick Linku jsou jedny barvy, v podstatě tam je to třeba označen, šedá je tam označená jako Light Bluish Grey a na Brick Aulu je ta stejná barva označena jako Medium Stone Gray. A my jsme potřebovali, aby to naše softwarové řešení ukazovalo jenom jednu jedinou barvu. Aby to neukazovalo tu Brick oulovskou, ale ukazovalo to tu, tu Brick Linkovou. Udělali jsme tu změnu v rámci jedné sekce toho našeho software. Softwaru. A dneska mě právě napadlo Hele, ale bylo by fajn, kdyby jsme tam prostě přidali tlačítko, aby si další uživatelé mohli třeba vybrat. Uh... Jestli chtějí používat prostě v celém tom řešení tu bricklinkovou barvu, anebo v celém tom řešení tu brick-outovou barvu. Jenomže včera už jsme naprogramovali prostě část a nějaká část toho kódu vznikla. Byl to nějaký čas, který se do toho musel investovat. No prostě je to, je to boj, člověk musí přemýšlet spoustu kroků dopředu, jsou to takové jako šachy a ještě se do toho učím vlastně, než bych to neuměl, ale Prostě obecně ten online svět, možná pro studenty OK, ale já jsem v posledních asi třech letech nepotřeboval vůbec komunikovat online a nějak zásadně si vyvolávat s někým a vidět se face to face přes počítač. Prostě buď jsem se s tím člověkem setkal a nebo jsem to řešil ve většině případů prostě sám své pomocí, protože jsem prostě kopíroval u model, který funguje někde v zahraničí, takže pro mě osobně pomáhal nějaký YouTube videa a prostě tohle vůbec jsem nepotřeboval. Takže je to velmi zajímavý, velmi dobrá, zajímavá zkušenost a myslím si, že to ještě nějakou chvíli bude trvat, než si to sedne. Teď potřebuju to testovat, pak vysvětlit, co je na tom špatně, co je na tom dobře a co k tomu vlastně ještě přidat. No je to prostě zajímavý, takže dneska se nechci moc rozkecávat, ale když to ještě takhle jako zakončím, tak Prostě celý den jdu ve skladu, doděláváme tady různý dlouhodobý úkoly. Dneska jsem zrovna věšel hasičák, klepil nálepky a, nebo to bylo vlastně včera, lepil jsem nálepky bezpečnostní u schodů a na lékárničku. Prostě takový ty kraviny, za který můžete dostat pokutu, kdyby přišla kontrola a předěláváme tu ještě poslední části skladového systému. Když to zjednoduším, tak Prostě měli jsme určitou číselnou řadu se zipovými sáčkama v krabičkách, ale ty sáčky tam hrozně plandaly a blbě se s tím pracovalo, míchalo se to tam a oni ty sáčky byly takový menší a dáváme tam jenom jedno, jednoduché menší produkty. Tak jsme se rozhodli, hele, a co kdybychom do těch zipových sáčků vložili tvrdší papír a v podstatě z toho udělali takovou kartotéku, protože ten sáček nebude nikdy narvaný, budou tam maximálně třeba tři Lego hlavy nebo něco v tom stylu, a zjistili jsme, že to tak jde, takže se teď koupil tvrdý papír a předěláváme nebo přidáváme do každého zipového sáčku jeden list toho par papíru. Problém je, že máme těch umístění takhle, který potřebujeme předělat 4 tisíce a prostě se nám to celý posunulo, protože teď jsme měli 120 sáčků v jedné krabici, Teď se to musí rozdělit na dvě, protože s tím papírem to zabere víc místa. Takže z jednoho regálu plného zboží jsou teďka dva regály plného zboží a takhle se to prostě furt rozrůstá, rozrůstá. A od příštího týdne, to znamená od 1. listopadu, začneme aktivně zaskladňovat už použitý zboží. Už ho tady máme na shromážděného, podle mě, tak 200 kilo. Něco se nám ztratilo na cestě z Francie, pořád to řeším, dost s tím bojuju. A to mi připomíná, zapíšu si to, když na to bude čas. Má zkušenost s Českou poštou a s novýma věcma, které jsou kvůli nové legislativě. Je to Mordor, takhle vám to řeknu. Ale teď už k tomu slovu ikigai. Přečtu oficiální definici, kterou jsem našel na internetu. Já jsem na to narazil čirou náhodou u jednoho YouTube videa jednoho amerického prodejce, který ho sleduju, on prodává ve velkým na eBay. Reálně dělá to, co já, respektive já dělám to, co on a nejenom, že se živí tím eBayem, dělá i Amazon, ale postupně to napojuje prostě na ty další věci a vydělává z různých asi šesti směrů a opravdu dělá to, co ho baví a co je hlavní, tak prostě jeho cílem bylo procestovat prostě s manželkou celý svět. Takže všechny peníze, co vydělá, a má už prostě i zaměstnance, kteří mu v tom, nebo holčinu šikovnou, která dokáže je nahradit kompletně v tom jejich skladu, tak vlastně z těch vydělaných peněz cestují. A eBay a obecně to, že nakupují někde v sekáčích v Americe a prodávají to dál, tak jim prostě nabídl za pět let práce úplnou jako finanční svobodu a. a Dělají si prostě to, co je baví. eBay je baví, a respektive on říká, že ten eBay je právě nějaký prostředník k tomu, aby, aby mohli dělat to, co chtějí dělat. Takže takhle nějak podobně to mám i s tím legem. Prostě kdyby bylo Lego, nebo kdyby místo Lego byly ponožky, tak jdu dělat ponožky. Lego mám rád, to je, je, ta práce s tím fajn, ale je to furt jenom nějaký prostředek k tomu, abych dosáhl toho, co chci. Mimochodem, abych si o tom takhle obecně nemluvil, vygooglete si, když tak, jmenuje se to Rally Roots, ne Rally, ale Rally, myslím, a ono vám to vyjede ebay, rally roots, něco tam zkuste měkký tvrdý i, teď z hlavy ani nevím a nechci to hledat nechci se moc hýbat, aby ten můj klopový mikrofon, na který vlastně nahrávám celý ten podcast, nedělal zbytečně nějaký šum, ale už k tomu slovu ikigai, hlavní myšlenkou je nalézt prolnutí čtyř základních hodnot, nemusí se nám to nutně podařit když se ale nad všemi zamyslíme, můžeme se svému ikigai přiblížit. Jedná se o japonský slovo a co jsou ty čtyři základní hodnoty, o kterých se tady mluví. Je to, jsou, představte si každou tu hodnotu v kroužku a ty kroužky se spojují a to, co uprostřed vlastně vznikne, to prolnutí všech těch kroužků, tak je to slovo ikigai. A je to v čem jsme dobří, co nás uživí, co svět potřebuje, a co milujeme. Pokud všechny tady ty čtyři věci, nějakým způsobem jste jich dosáhli, tak jste dosáhli i toho slova ikigai, nebo aspoň takhle nějak si to vysvětluju já. A teď ruku na srdce, děláte to, co milujete, děláte to, co svět opravdu potřebuje, děláte to tak, že vás to uživí a jste v tom opravdu dobří? To už je samozřejmě na vás. Já jsem se nad tím trošku zamyslel, Mám. Nemyslím si, že jsem k tomu Ikigai dorazil a myslím si, že ještě nějakou chvíli bude trvat, než k němu dorazím. Vy jste předchozí podcasty, kde se třeba bavím i o té hudbě a o dalších věcech, které mě třeba baví, naplňou nebo bych je chtěl dělat, i když nevím, jestli v nich budu dobrý. Ale uh, myslím si, že ze čtyř uh, tady těch věcí, o kterých to Ikigai je, tak. Uh, už jsem někde na dvou a půl, že už jako OK a ty jeden a půl jsou takový jako na hraně, jo. Ne, že by to bylo jako přímo, že jedno konkrétní nemám splněný vůbec, ale je to právě k vysvětlení, nebo je to narážka trošku na to, co milujeme, jestli vlastně to Lego nebo obecně ten prodej jako takovej je to, co mě úplně jako naplňuje do maxima. Já to mám hrozně rád, určitě ty, co viděli nějaký mý videa, kde jsem aspoň trošku odpočatej, nebo zrovna mám dobrý den, plný energie, ne, nebo plný energie jsem snad skoro... Ne, že bych byl plný energie, jsem unavený, ale spíš natěšený na tu práci a ta motivace je obrovská. Včera v pondělí to bylo naspídovaný takovým způsobem, že normálně dneska, když jsem vydával právě pondělní vlog, tak jsem musel namlouvat ten vlog na několikrát, protože jsem do toho moc řval, jak jsem byl nadšený. Opravdu obrat nám vyrostl teďka docela dost. Oproti minulýmu měsíci jsme aktuálně, když vám to jenom tak nenápadně řeknu, tak oproti minulýmu měsíci je to srovnání k vlastně 25. dni v minulém měsíci, prostě srovnání 25 dnů z tohoto a minulého měsíce, tak jsme o 15% máme větší nárůst v obratu než ten měsíc předchozí. Takže asi tak. Jde to dost znát. Je to hlavně tím, že jsme nastavovali nějaké ceny lepší. A v podstatě o tom asi můžu i něco říct. Ono to člověk může dát, samozřejmě, celý sklad do nějakých velkých slev, ale e, to není úplně naším cílem. My si snažíme držet nějaký standard a to hlavně z toho důvodu, že víme, kolik práce s tím máme. A na rozdíl od našich konkurentů, kteří třeba vůbec to nedaní a neřeší, neřeší nic vlastně, e, neřeší daně, neřeší nějaké oficiální věci, tak e, já musím vyřešit to, abych měl na zaplacení DPH, já musím vyřešit to, abych měl na zaplacení prostě všeho, co tady je, velkých skladových prostorů, energií a všech věcí, které jsou okolo, aby to uživilo i mě a aby to prostě dělalo to, co má. Takže si nemůžu dovolit prostě dát ten sklad tady do 60% slevy, ale potřebujeme se zbavit třeba věcí, které nám ve skladu leží dlouho, kterých už tady máme hodně. Minulý týden právě předtím, než jsem šel natáčet ve středu podcast, tak jsem zkoušel nějaký množstevní slevy, a ty jsme v podstatě i nechali, trošku jsem je upravil, protože přišly tak moc velké objednávky, že jsem si říkal, sakra, a nedal jsem to moc levně. E, no prostě zničený, teď tady na to koukám, mám tady před sebou asi 13 kilovou zásilku e, Lego kostek, tak velká zásilka nám snad ještě, nebo objednávka, tak velká objednávka nám ještě snad nikdy nepřišla. Musím to poslat ve dvou zásilkách, protože zásilkovna dokáže odeslat zásilky jen do 10 kil. A musel jsem to trošku snížit, takže my tam máme nějaké zvýhodnění v rámci platebních metod, protože Paypal je nejdražší, ten stojí třeba 3 až 5%, Stripe vyjde třeba na 2 až 3% a když někdo zaplatí bankovním převodem, tak je to pro nás za nulu, takže zvýhodňuju prostě ty platební metody, které jsou pro nás levnější, aby ty lidi byli motivovanější platit tím, co nás stojí méně peněz. Takhle to řeknu. K tomu máme samozřejmě nějaký množstevní slevy ve stylu, kup těchto kostek, aspoň 250 a máš 10% slevu. Jo? Je to zase z toho důvodu, že buď si udělá 250 lidí objednávku po jedné kostičce a my musíme 250krát tu jednu kostičku vypikovat, a nebo prodáme na ranu, sice za zvýhodněnou cenu, ale prodáme na ranu hned za ráz prostě 250 a víc kostek. Jo, takže sice prodáme levněji, ale na druhou stranu s tím nemáme tolik práce a nemusíme do toho umístění jít natolikrát. A pro nás čas jsou peníze, a tím, že prostě to není jenom nějaký part-time job někde po škole nebo po práci, tak, tak si člověk musí uvědomovat každý tady ten krok. No, a pak jsou tam prostě věci ve stylu, a to jsem právě nastavoval minulý týden, a nebudu to úplně zveřejňovat, ale podle nějakých kritérií zvýhodňuju produkty, který máme skladem podle určitých parametrů. A zabralo to, zabralo to až tolik, že jsem to pak musel hned předělat a trošku to snížit, protože zase nechci. Uh, ani by nešlo o to, že bychom to všechno prodali, asi bych s tím úplně neměl problém, ale byl by to zbytečný nápor na vychystávání. A prostě není potřeba mít na ranu obrovský e, obrat a obrovský to, protože člověk by zase potom musel ve velkým nakupovat. Já si radši budu držet nějaký ten plynulej koloběh, protože těch procesů, který my v tom skladu musíme dělat, je hrozně moc. A e, radši budu mít stabilně nějakou částku v obratu týdně, dejme tomu, než abych e, to, co mám týdně, tady měl za dva dny, pak vlastně nevěděl, z které do které. Už tak jsme teď měli do starostí z pohledu investic do firmy a z pohledu stěhování, takže hezky v klídku, nepřehánět to. Obecně z mých nějakých předchozích zkušeností, kdykoliv jsem hledal nějakou cestu, která měla všechno urychlit, nebo ne všechno, ale měla nám něco zásadně usnadnit. Ne ani tak, jako že vždycky člověk něco usnadňuje, ale spíš jsem hledal nějaký Nazvěme to cestičky k rychlejšímu růstu firmy nebo k rychlejšímu zbohatnutí v rámci té firmy. Jo? A vždycky se mi to nějakým způsobem nevyplatilo a to spíš z toho důvodu, že z ničeho nic prostě přestal fungovat synchronizační program a zahltil jsem ho zbytečně prostě nějakýma datama. Jsme, zkoušel jsem různé věci, o tom to i je. Člověk se toho nesmí bát a kdybych to neskusil, tak kdo nic neskusí, tak samozřejmě nic nezažije, ale musíte fakt zrozmyslen. Jo, takže jenom o tom ikigai, načtěte si to když tak sami, nejsem ten, co by vás o tom tady chtěl asi školit, spíš mi to přišlo fakt zajímavý, mluvila tam o tom vlastně holčina, která, nebo bylo to v souvislosti s rozhovorem s holčinou, která dělala jako nějaká asistentka kameramana, točila docela známý filmy, zrovna se skálou, teď nevím, v Češtině se to jmenuje asi mrakodrap, něco takového. on tam leze s jednou nohou a jedním okem, na nějaký mrakodrap nebo tak něco, tak dělala u tohohle filmu a už jí ta práce lezla krkem, hlavně byla hrozně stresující, stresující? ta práce byla stresující, jo. A... Prý většina lidí, kteří dělají ve filmovém biznisu, tak umírá v průměru do 48 let. Takže oni totiž točí v noci a za různýho počasí a úplně jako podivně přetočený režimy. Takže je to velmi náročná práce, i když se to nezdá a jen málo lidí dosáhne opravdu toho topu topu e, v rámci toho svého odvětví. A teď nejde o toho asistenta, ale že asistent se chce stát třeba scénáristou nebo já nevím, čímkoliv dalším a že dělá asistenta jen z toho důvodu, aby se něco přiučil. A prostě to lezlo krkem, long story short, prostě nějakým způsobem s tím sekla a teďka e, cestuje v obytný dodávce, kterou si koupila, a u toho prostě jako nějaký side hustle dělá to, že nakupuje v sekáčích a vlastně prodává to na eBay, jo, což je dost zajímavý model. Já sám jsem přemýšlel asi měsíc zpátky nad tím, že bych příští rok začal přemýšlet nad nějakou obytnou dodávkou. Ano, nemám řidičák, vím o tom moc dobře, ale strašně mě to láká. Ten řidičák si udělám, ale až ve chvíli, kdy to bude dávat smysl. Takže z tohohle pohledu no, by to třeba ten smysl dává a ta dodávka, no. Co na to říct? Můj sen, a uh, vlastně to je jeden z nejlepších setů, na který mám nejlepší vzpomínky v rámci LEGA, tak byla právě uh, ta jednička, takový ten hippie vůz, takový ten transporter od Volkswagenu. Uh, dostal jsem ho na Vánoce, červený, teďka vyšel modrý, mimochodem. A... Vím, že jsem u toho poprvé viděl pelíšky, skládal jsem, skládal jsem to x hodin, hrozně mě to bavilo. A od té doby to auto tak nějak je mojí srdcovkou. A vlastně jsem si vždycky říkal, že si tohle auto koupím, ale nevím úplně, jestli tohle auto je ideální na nějaký dlouhý cesty. Člověk by ho musel mít fakt v topu a tím, že autům nerozumím, tak bych si ho sám nedokázal někde na koleni prostě uprostřed Alp opravit. Takže jsem si spíš říkal koupit si nějakou novější nebo novou dodávku, předělat to a když to nebudu využívat, tak to prostě pronajímat lidem okolo sebe, protože znám lidi, kteří by si to pronajali a když to bude fakt vyšperkovaný, tak je to docela zajímavý, ne přivýdělek, ale asi, asi jo, jako nebo přivýdělek, záleží, jak se na to koukáte, pokud to aspoň trošku zaplatí provoz toho auta, nebo leasing toho auta, nebo prostě obecně tu investici do toho auta, tak to asi nějaký přivýdělek je a myslím si, že to dává docela smysl. No, ale teď už pojďme na další téma, zásilkovna a roboti. Já jsem to viděl hned z kraje. Včera měli tiskovku a v podstatě já nesledu vůbec sociální sítě. I když jsem na nich docela aktivní, tak jo, občas se dostanu do takový ty tiktokový smyčky, co si budem, ale jinak třeba na Instagramu já víc než třeba čtyři fotky na feedu za den nevidím, jo. Maximálně projedu tři, čtyři stories z pravidla. Jsou to stories lidí, který znám a nebo jsou to stories Petra Máry, který o poslední dobou trošičku jenom jako pokukuju, co dělá, a nebo je to story z Radovana Vávry, plus tam aby jednoho, dva Američany právě toho, kterým jsem mluvil v rámci toho eBay a pak ještě jednoho. A to je vlastně všechno, na co koukám. A ani mě to neláká, nemám na to čas, generu svůj obsah a jestli ten někoho baví a někdo na to má čas koukat, tak ať se dívá, a proto to vlastně dělám. Ale jinak vlastně nesleduju vůbec nic. Ale zásilkovna je jedna z mála věcí, která mi vyskakuje. Ono je to, že jo, ty algoritmy se vám velmi přizpůsobí podle toho, co vás opravdu zajímá, takže zásilkovna mi tam taky vyskakuje. A zrovna včera jsem hned mezi prvníma, fakt to vyšlo minutu potom, nebo koukal jsem na tu minutu potom, co to vydali, tak měli tiskovku, představili, když to zkrátím, představili takový speciální roboty jako první firma v Evropě. To nasadí do svých skladů. A je to takový malý robůtek. Představte si robot o velikosti nějaké domácí tiskárny. Mají jich na tom depu snad 100, 200 něco takového. A ten robot dokáže dvě hodiny jezdit po takové speciální plošině. A vlastně dokáže usnadnit práci skladníkům a pomůže při třízení těch zásilek. Skladník nebo prostě ten e, pracovník musí sice balík naskenovat, položit to na toho robota, ale ten robot už ho dokáže ten balík odvést tam, kam má. Aspoň tak jsem to pochopil. Ono ještě nevyšlo úplně moc informací o tom i když už něco málo jsem zahlíd, nestihl jsem si to načíst, pokud vás to zajímá, tak si to určitě přečtěte, ale nechci nutně mluvit úplně o tom robotovi jako takovým, spíš jako zamyšlení, takový to a teď lidi nebudou mít co žrát, jo? Ale představte si, že ta firma roste raketovým způsobem. Když jsem tam dělával já, to už já nevím, tři, čtyři roky zpátky, tři a půl roku, tak si pamatuju ještě první, nebo no, první starý depo zásilkovny, tady prostě kousek od Futura. E, bylo to docela, měli to uspůsobený zajímavě, e, všechno se třídilo ručně a myslím si, že tohle je veřejně známá informace, takže o tom můžu mluvit. E, zásilkovnu mám fakt rád, takže jestli to poslouchá někdo z marketingového týmu nebo z právního oddělení, tak mě prosím, neželujte. To už tady jednou bylo a stačilo. E, No a e, vlastně fungovalo to trošku jinak. A teď, když vidím, jak ta firma raketově roste, obecně ty články, když se podíváte na seznam e, zprávy, nebo jak se to jmenuje, tam, tam dost často vychází o zásilkovně nějaké informace, hlavně minulou sezónu, kdy co den překračovali nějaký rekord. Teď zrovna si za nějaký milion zákazník vyzvedl, nebo milion tej balíček si někdo vyzvedl v jejich Z-boxech. Opravdu investují do té infrastruktury hodně, hodně peněz tak si člověk musí uvědomit, že za prvý tady nejsou lidi. Všechno je hrozně drahý, je těžký sehnat lidi do libovolného odvětví, natož do skladu, takže jak jinak má ta firma zvládnout vánoční nápor, kdy vlastně teďka všechen ten svět přešel do nějakého onlineu. Oni sice jenom zprostředkovávají balíky do zahraničí a ve větší míře, hlavně teda Německo a tak, Nebavím se o výdejních místech. Výdejní místa se dělají z větší části sami a co se týče doručování, tak to řeší snad jenom Česko, Slovensko, Maďarsko, pak možná jeden, dva státy, kde si to doručují nějak jako po, své, po své vlastní cestě. Jinak všude je to zprostředkované někým dalším ale pořád je to o tom, že ten balík nějakým způsobem musí zpracovat a bavme se hlavně o těch výdejních místech, kdy na Vánoce se tam toho hrne hlava, nehlava. Hrozně, hrozně moc, ty výdejní místa jsou totálně přeplněný a vlastně i ten sklad má nějakou kapacitu a zase jako, co jsem slyšel, tak asi rok na to, co já už jsem tam nepracoval, tak prostě z ničeho nic měli v Brně třeba na směně 100 brigádníků, jo, na to 20 zaměstnanců a teďka si to zmanežujte. Jo. Dobře víme, nebo ty, co mají zkušenosti s nějakýma agenturama, ta, anebo prostě, co jsem já v zaměstnání zažíval za agenturní pracovníky, No bylo to hodně zajímavé. Představte si, že některé agentury, které třeba fungují v Brně, ale určitě to je všude jinde, tak reálně chodili bez domov, což chápu, na jednu stranu, že si chtějí vydělat, chodili bezdomovci, ale ne z toho důvodu, že by si chtěli vydělat. Mně to přišlo jako, že přišli prostě jenom jako, že tam někdo jako poslal. Ten borec absolutně nebyl schopen ničeho, ani zamec podlahu a vlastně takový člověk, za je to totální vyhazování peněz, takže takového člověka jsem automaticky posílal e, domů s tím, že nedostane ani korunu. Vyplnil jsem tu žádost, napsal jsem na agenturu mail, ať už nám takového člověka ne, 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 neposílají. Jednou jsem dokonce musel e, ho vyvést z areálu, protože nebyl ten člověk to bylo prostě velký špatný. A teď si představte, že takový množství brigádníků máte manažovat. Jo? Není problém, když už jsou to třeba šikovní lidi, co tam chodí pravidelně. Ale zvlášť z těch agentur, po každý přijde někdo jiný. Jo? Teď ne vždycky je to úplně jako, a teď se nechce nikoho dotknout, ale ne vždycky je to úplně inteligentní člověk. Samozřejmě, každá firma se snaží mít ten svůj systém hodně jednoduchý. Ve větší, když si dovolím z vlastních zkušeností říct, tak v tohle to má zásilkovna velmi geniálně vytvořený. Opravdu jednoduše to snad ani nejde. Všechno pojištěný z pohledu toho, že to hlídá furt systém a vždycky je tam ještě ten člověk, který to ještě překontroluje. Takže z tohle pohledu hodně zajímavý. No ale teď, abych se dostal k jádru věci, tak vlastně Teď si představte, že opravdu letošní Vánoce budou ještě větší nápor než byly ty minulý, protože spousta firm už konečně dodělala ty e-shopy a opravdu to ty firmy, co nenabízely věci online minulý rok, taky budou nabízet letos a bude to prostě crazy crazy. Takže naprosto rozumím tomu, že třeba ta zásilkovna investuje do něčeho takového. Byla tam nějaká informace, že těch 100 nebo 200 robotů, podle mě 200 robotů, že dokáže rozstřídit 10 000 zásilek za hodinu. Ten robot vydrží nabité dvě hodiny a trvá mu 20 minut na to, aby se nabil a pak může fungovat dál. Takže si představte, jak brutální urychlení to je. Jo, to depo, ve kterém to nasadili, tak tam psali něco o 200, 250 tisících zásilek za den, že zpracují, něco takového. fakt nevím, nechci úplně tady šířit bludy, ale je to jedno, stejně si pod tím nic ne nepředstavíme, jestli to je 100 tisíc zásilek nebo 200 tisíc zásilek, pokud nejsem ten skladník, co to tam zná a ví, že 100 tisíc zásilek je lážo plážo a 200 tisíc zásilek, je problém, tak je nám to asi všem jedno, ne? Ale je to prostě zajímavý a já si říkám, kdy konečně my tady rozjedeme v tom naš, našem Lego biznesu nějaký e, robotický třízení. Už jsem viděl nějaký nadšence, co si udělali nějaký třídičky. Spousta lidí už mi psala, a proč nemáte nějaký třídičky, bla, nebo mi posíláte furt všichni tu třídící krabici, co je trendy na TikToku. Ale už nikdo, slibuju video o té třídící krabici už další dobu, je to taková věcička, do které nahoře nasypete kostky, pak s tím zaštěrcháte, jsou v tom různé díry, od největších po nejmenší a vlastně dílky se vám rozstřídí v podstatě podle velikostí. Docela to funguje, ale my ty procesy na to třízení máme jiný. Stejně jako netřídíme kostky podle barev v tom začátku, tak netřídíme kostky podle velikostí. My musíme třídit podle typů a s tím nám bohužel žádná krabice nepomůže. Jsou na to, viděl jsem na nějakého nadšence, co se udělal nějakého robota, ale nefungovalo to úplně nejlíp a stejně tam musí proběhnout ten lidský faktor. Minimálně teď, dokud tady nebudu mít prostě robota nebo linku, která stojí třeba 20 milionů. Přímě nemám na účtu úplně 20 milionů na to, abych si uh, koupil třídící linku na Lego kostičky. Jo. <laughs> ale uh, a hlavně furt tam musí někdo asi by to nějaký robot byl schopen pohlídat. Ale jestli je to originál, jestli ta kostka není dost, uh, už dost poškrábaná, vlastně takový ty věci, co my řešíme, aby ta kostka byla fakt v topu, nebyla nějak prostě zničená a tak, jo. My už máme pár nástrojů, máme prostě krabičku, která nám rozpoznává kostky podle potisků a dokáže nám v databázi dohledat přesnou, Přesný číslo té kostky, který má třeba 15 znaků, fakt jako konkrétní polep, konkrétní potisk hlavy a tak. A přece těch LEGO produktů je opravdu hrozně moc, takže ta databáze je velká, je to, je to celý hodně pracný, ale o tom zase někdy příště, o tom jsem úplně mluvit nechtěl. Ale je to dost zajímavý a myslím si, že jak jinak by ta firma měla zvládat ten enormní nárůst, kdy jako rostou meziročně o desítky až stovky procent, než tak, že si prostě nasadí roboty. A není to o tom, že tam nebudou za chvilku žádní lidi, tohle není Amazon, kde mimochodem teď u Kojetína chtějí stavět nový centrum, který má být v podstatě postavený jenom na robotech. Tam budou jenom pár lidí, kteří <laughs> budou rožínat světla, podle mě. A, ne, to berte s nadhledem, ale Amazon to bere úplně zase o úroveň výš a rozumím tomu, Amazon má taky obrovský problémy s lidma, ty musí furt navyšovat mzdy a nemůžou sehnat zaměstnance. Na jednu stranu se nedivím, vzhledem k tomu, co jsem slyšel, jaký podmínky tam jsou, nenutně v Česku a spíš i v zahraničí si na to dost stěžovali, ale těžko říct, já si myslím, že to je docela dobrý job. Co jsem slyšel, tak třeba jezdit v Americe pro Amazon je velmi zajímavý, oni mají velmi zajímavý business model a opravdu člověk si tam dokáže přijít na velmi, ale velmi slušný peníze. Viděl jsem nějaký srovnání a prostě ty lidi si sáhnou bez problému třeba na dvojnásobek svého původního příjmu, ještě dostanou prostě peníze na ruku, jenom v určitých oblastech, za to, že jenom nastoupí, jo, mají auto a zase celý ten systém je dělaný jak pro blbečky. A že to otravný, jo, prostě ten řidič převezme auto, co jsem viděl v nějakým videu, ten řidič převezme auto a musí prostě, vezme si čtečku, ta čty, v té čtečce musí potvrdit asi 30 různých kroků, což na jednu stranu chápon On přebírá auto, ve kterém seděl předtím někdo jiný, takže ta čtečka se ptá, je všechno v pořádku, není auto tuklý, všechny světla svítí, všechny dveře se dají zavřít, všechno. Jo, a prostě takhle, takhle se to furt ptá, takže uh, v tom videu, co jsem viděl, já to bude prostě jenom. Klasicky, jak když se registrujete nebo něco instalujete v počítači, naflákal tam prostě ano, ano, ano a na konci to podepsal a, a bylo hotovo. Jo, takže, takže tak, ale pojďme na ten eBay, čas se nám krátí už 40 minut a já se napiju, to bude asi nej, nejlepší možnost. Co se týče eBay, nevím, už si nepamatuju, co jsem říkal včera nebo minulý týden, ale vlastně celý léto jsme byli v nějakém testovacím režimu. Já jsem s eBay dělal už předtím rok, rok a půl, dva zpátky, ale teď jsme na to potřebovali nastavit náš LEGO business model. A to z toho důvodu, že prostě vidím potenciál v tom, za prvý, hrozně se mi líbí ten eBay jako takový. On je sice hrozný, e, protože byl naprogramovaný v, prostě na nějakým starým systému před, já nevím, 25 lety. A on je hrozně těžký teď ten obrovský kolos přeprogramovat a začít ho dělat vlastně v něčem jiným. Jo? To by to museli, neříkám celý smazat, ale prostě museli by... Neznám ty programátorský jako názvy, ale vlastně to nějak jako... E, za sandboxovat, nebo jak se říká a prostě přetvořit to v něčem novým což je problém, takže oni když chtějí nasadit nějakou banalitu eh, o kterou si všichni píšou na foru tak z pravidla, eh, se toho lidi dočkají třeba za dva roky protože než se k tomu ten jejich tým dokope a, a vlastně procpe se celým tím kódem, tak to, tak to je prostě velký špatný ale já jsem to testoval a jde o to, že prostě na eBay jsou nějaký minimální listingy, jsou tam fixní poplatky, e, obecně je to složitější a hlavně člověk to nechce zalistovávat po jedné kostičce, který, která stojí třeba 50 halířů na naše. Jo, takže takhle to prostě fungovat nemůže, ale zároveň se na eBay třeba v rámci Lega ty jednotlivé dílky, když to nastavíte nějak správně, tak se prodávají mnohonásobně dráž, než na tom Bricklinku, Brickaulu. A když namyslíte správnou strategii, tak to docela funguje. A já prostě věřím tomu, že eBay jako takový pro nás může být uh, rovnoceným partnerem v rámci Bricklinku, Brickaulu a že dokáže dělat přibližně těch 20 až 30% obratu a být fakt jako rovnoceným partnerem pro, ten, pro ty ostatní pr platformy takže jsem tomu celý léto dával nějaký, jako test. Zkoušel jsem různé varianty, různé listingy, zjišťoval jsem, co funguje, co nefunguje v rámci toho Lego biznisu. A vlastně teď se dostáváme do stavu, kdy zalistováváme ty produkty, nebo připravujeme se k zalistovávání těch produktů, a já už jsem konečně došel k závěru, že to nebudu dělat sám, ale že e, mi s tím pomůžou další a že radši si zaplatím nějaký jako brigádníky, aby mi pomohli s listingem, než abych to dělal sám, protože já už to všechno prostě nestíhám. Já dělám listingy, účetnictví, teď tady to programování, nebo celý ten náš software, do toho všechny ty standardní procesy, vyřizovat maily, řešit sociální sítě, e, řešit prostě všechny tady ty to je úplně prostě jsem renesanční člověk nebo jak, jak, jak se to říká prostě renesanční lidi dělali všechno tak to já jsem jako renesanční člověk 21. století když to když to <laughs> s úsměvem nazvu Člověk se to snaží neustále přesouvat na další lidi, ale je to teď spíš o tom, než to přesune člověk na někoho dalšího, tak to musí zdokonalit do stavu, aby to bylo pro toho člověka pochopitelný a abych to furt neměnil. Jo? Takže musel jsem si oddřít nějakou svou část a teď konečně už se právě dostávám k tomu, že to postupně bude odpadat z mých beder a hlavně spousta úkolů odpadne úplně. Jo? Třeba to doladění toho skladu už konečně se dostáváme do toho finálního, finálního stavu, kterým mluvím už snad od března, od února, co jsem reálně možná začal točit, točit, vlogy. Takže takhle. No a na eBay prostě interně nemůžu říct samozřejmě, o co je tam největší zájem a co ne. Dost věcí jste schopni zjistit a přečíst mezi řádky, když se na ten můj eBay nebo ten náš eBay podíváte, ale není to stoprocentní, protože tak jste schopni zjistit třeba prodej za posledních 6 měsíců. Nutně neznamená, že se tam zobrazí všechny a musíte věnovat spoustu času učení, abyste věděli, jak to vlastně funguje a co s tím. Takže asi tak. A hlavně je to teď prostě o tom, tam nahrát nějakou první várku třeba tisíci různých produktů a pak už jenom je udržovat. A ono to v tom objemu bude prostě vypadávat. A to je asi nejzásadnější část toho našeho biznisu. Já bych byl hrozně rád, kdybych mohl koupit produkt, zalistovat ho, prodat ho a vlastně ten listing už neobnovovat ale takhle vlastně, aby to pro nás bylo zajímavé, tak dokud tam těch tisíc listingů nenahraju, tak to bude opravdu o pár stovek eur měsíčně, který nám na účet chodí, ale i to je dobrý. Pro mě stačí, když to zaplatí, aspoň v tom prvom počátku ty lidi, kteří budou platit za to, aby nám ty listingy vytvářely. Já je z větší části vytvořím sám, ono by to šlo úplně zautomatizovat, ale... Já se toho eBay rozbojím. Protože jsem měl v minulosti problém s tím, že jsem byl zablokovaný a opravdu, když uděláte chybný krok, úplně se s eBayem nechci přijít. A vzhledem k tomu, že na eBay z, čas, z, pohledu nákupu stojí a padá náš business model a sice to jde obejít nějakýma prostě vzdálenýma účtama a změnou IP adresy a kravinama, tak ale nechcete jít úplně do křížku s tím eBayem, takže se bojím nějakých hromadných listingů, spíš věřím tomu, vytvořit ty listingy Polo automaticky, to znamená většina věcí se vytvoří sama, my tam jenom dodáme pár informací a publikujeme to sami podle nějakých pravidel, podle e, z, různých zásad, který udržujeme. Protože ono to není jenom o tom nahrát na eBay produkty a čekat, až se prodají. Člověk musí dělat x různých věcí, který budou na tom eBay v těch algoritmech ukazovat to, že jste aktivní a eBay vás díky tomu, i když neplatíte nějaký peníze navíc za promování, tak vás bude tlačit na přednější místa. A to věc, kterou jsem se naučil díky YouTube, díky jiným konkurenčním, prostě nebo konkurenčním, díky jiným eBay prodejcům a opravdu ty nárůsty v obratu anebo v prodejích na té platformě jsou neskutečný. Jo? radím ale dobře není to o tom že si založíte eBay a hned povalíte produkty jo když to zjednoduším a řeknu vám nějakou úplně základní radu která na eBay je eBay má z pravidla blokaci na 10, záleží na který platformě nebo na kterým kontinentu prodáváte, jestli jste na, na britském eBay nebo na německým a tak, ale z pravidla je tam blokace, na, že máte limit 10 produktů a myslím kolem 700 dolarů je tam limit v rámci prodejů za měsíc. To ale neznamená, že tam můžete nahrát 10 produktů v celkové hodnotě 700 dolarů. Respektive můžete, ale riskujete to, že vás ten eBay zablokuje. Jo? On totiž úplně nemá rád, když začínáte s prodejem a hned tam začínáte prodávat ultra drahé věci. On vás totiž vyhodnotí ten algoritmus jako nebezpečný člověk, nebezpečný prodejce a opravdu tam můžete, bez toho, aniž byste cokoliv porušili. Tak se můžete dočkat toho, že budete zablokovaní dřív, než něco prodáte. Takže člověk musí velmi pomalu nezalistovat tam hned 10 produktů zaraz ale začít s jedním, druhý den druhý, třetí den třetí, hezky v klídku, pomalu a takhle to vlastně dělat jako celou dobu toho biznesu, než budete dostatečně velcí. Ale i velký ebayový obchod se dá zablokovat a není s tím zas takový problém pro ebay. A slyšel jsem už spoustu uh, příhod, kdy opravdu lidi nic neporušili, ale uh, stačí jedna špatná recenze od nějakého uh, prostě nepříjemného zákazníka, a i když se to budete snažit vyřešit sebe líp, tak pak občas pomáhá, prostě když už si platíte tam nějaký ty VIP poplatky, tak máte prostě nějaký přednostní, věd přednostní kontakty s podporou eBay, tak tam se spousta věcí dá vykomunikovat. Jenomže třeba, já nevím, jak jste na tom vy v angličtině, ale... Jakoby nechtěl bych úplně obhajovat, má angličtina, angličtina není tak dobrá, abych si jen tak mohl zase prostě zavolat na ebay a začít tam obhajovat to, proč byl můj účet zablokován a ať mi ho odblokujou. Jo? Člověk potřebuje znít věrohodně a ne jak nějaký, a teď nechci jmenovat nějaký stát, ale aby nás prostě nebrali jako tam nějaký východňáry a e, prostě e, nebrali to tak, že automaticky zamítnu to. Jo? Takže s tím ebayem opravdu velmi opatrně, pokud s ním chcete začít, tak začněte velmi zlehka. Prvně věnujte desítky hodin jenom vzdělávání se, protože e, když se dostatečně nevzděláte, tak budete zbytečně pálit čas, pálit peníze, a můžete riskovat i tu blokaci jako takovou. Já bych se radši třeba měsíc... A teď si to trošku protiřečí s tím, jako být punker a řešit to hlava nehlava, ale jsou věci, kde prostě musíte věnovat víc času přípravám a víc času tomu, aby to všechno dávalo smysl. A zkontroluju jenom, jak mám nabitý telefon. Dobrý. Musíte prostě Takhle. Uh, musíte brát v potaz to, co zrovna děláte jo a zrovna ten ebay, prostě tamto riziko nějaký blokace nebo čehokoliv dalšího je velký, takže a nebo to nemusí být nutně riziko tohodle, ale špatně si nastudujete poštovný a teďka tam prostě zadáte něco, budete to muset dotovat z vlastní kapsy nebo se ta zásilka ztratí a teď vlastně co teď, jo takže není to jen tak a uh, taky vás může prostě zaskočit PayPal, může vás zaskočit spousta, spousta dalších věcí. Takže radši se věcem, který jsou důležitý, a, a takhle bych to asi nazval, věci, které jsou důležitý a máte na ně dost času, nebo netlačí vás nutně čas, protože rozjetí eBay pro vás není nutně o tom, že zítra to potřebujete mít. Takže radši se tomu věnujte a prostě nějaký pak e, věci, které nejsou tak důležité ve srovnání třeba pro mě. Ne, že by podcast nebyl důležitý, ale podcast aktuálně je něco, co prostě testuju, zkouším, a dokud si to nenajede na nějaký flow a, a tak. Tak pro mě je důležité, aby začal dávat, začalo dávat smysl to, co říkám v tom podcastu, protože je to podcast. A nejdeme o to, co je napsané v popisku. Protože upřímně, já můžu do popisku napsat, co chci. A na sociálních sítích můžu do Bia napsat všechny možné odkazy s, s rozhraním, vlastně se všema odkazama na všechno. A stejně mi pak někdo napíše na Instagram: Dobrý den, a kde jste se ty regály? Dobrý den a vykupujete Lego, jo, takže je to, je to, boj a takhle to se vším. nechci se do toho zamotávat. Pojďme na tu poslední věc Česká pošta a já už poběžím domů, už je půl jedenáctý, ještě potřebuji zalistovat nějaký produkty na eBay, udělat pár věcí. Česká pošta. Změnila se legislativa z pohledu vlastně DPH a celkově vývoz dovoz mimo Evropskou unii tam naspátek. A my, nám se ztratila, nebo zásilka měla spoždění z Česka do Japonska, odeslali jsme ji tam někdy v únoru, ano, v únoru, a byla poslaná prostě starým způsobem, který ještě nesplňoval tu novou legislativu, a dopadlo to vlastně tak, že zákazník si to tam bohužel nepřevzal. Od té doby se mi neozval, takže zatím jsem mu nevracel peníze, tak to musím ještě nějak vykomunikovat. A až teď, asi dva týdny zpátky, mi z pošty přišel dopis, že mám prostě na celním úřadě zásilku a ať, s ní, ať to nějak prostě vyřeším. Takže jsem se po dvou týdnech, ten teďka v pondělí, dokopal k tomu, abych naskenoval všechny podklady a všechno jim to poslal a přišla mi odpověď, kde stojí, že zásilka už propadla, že ji musím prodloužit, to je první věc, a pak po mně požadovali odeslat nějaký doklad podepsaný statutárním orgánem společnosti, buď datovkou nebo na jejich adresu. To bych ještě pochopil. Ale potom tam bylo vypsaných dalších osm věcí, které jim musím dodat. Ať už prostě rozhodnutí od celního úřadu, že mám přidělený EORI number. E, dva podklady další, které mi poslali do mailu, že mám vyplnit, podepsat, naskenovat a, a, to. Informaci o tom, jestli jsem plátce nebo neplátce. Informaci e, o tom, prostě spousta jakýchsi, já to můžu i dohledat, no měl jsem hrozný nervy. Navíc mi ještě na účtou peníze za něco, co je vlastně naše vratka, Není potřeba to vůbec proclívat. Prostě se to jenom z Česka poslalo do Japonska, z Japonska se to vrátilo zpátky ve stejném stavu, nikdo na to nesáhl a už teď na tom balíku vysí nedoplatek 590 korun plus ještě zprostředkování pošt, za zprostředkování pošta vezme další je tam napsaný až 700 korun, e, vím, že to je míň, ale prostě jenom za to, že nám zpracují naši vratku, která bez poštovního má hodnotu nějaký 2300 korun. Takže když to sečtu a sečtu ten čas, oni chtějí i rozhodnutí o tom, že jsem pláce DPH, výpis z obchodního rejstříku a ještě nějaký kraviny. Jo? To jsou ještě věci, co jsem si vzpomněl. To jsou věci, které má v počítači, ale prostě úplně hrozný nervy se z toho měl. Jo? Takže nejenom, že zaplatím tisícovku za to, aby mi vrátili zásilku, která je naše, a za kterou jsem zaplatil poštovný a, a tak, ale ještě vlastně musím e, vyřešit tyhle všechny věci a, a, a no prostě zběs. Já chápu, že to bylo poslané nějakým starým způsobem, ale e, nerozumím tomu, proč... Ještě bych pochopil všechny ty doklady, aby si ověřili, že je to fakt naše zásilka, dejme tomu. Ale nerozumím tomu, proč bych měl doplácet 581 korun za to, že mi vrátí... A pak ještě poplatky za to, že nám to vlastně zprostředkujou a vyřeší to, že se to proclí. I když se vlastně nemá co clít, protože je to naše zásilka. Jo? Takže jsem jim dneska napsal, že jestli vlastně to musím vůbec převzít, jestli není lepší tu zásilku zlikvidovat a tím to prostě pro nás hasne. Takže vypadá to tak, že ji prostě nechám zlikvidovat a ať si prostě, oni si to tam rozeberou pošťáci nebo celní úřad a, a aspoň někdo bude mít dárek pro děti na Vánoce nebo já nevím e, protože tohle to mě fakt rozčílilo už tak e, je to podivný protože pošta má většinu těchto nacionálů ode mě už prostě nahraných ale oni prostě reálně neví jedna strana co dělá druhá a to není jenom v rámci pošty, já ji nechci hejtit, my používáme, jsem s ní v rámci možností prostě spokojený, v rámci doručování do celého světa, je to prostě státní přepravce, který to předá jinému státnímu přepravci v tom daném státě, takže spousta věcí se v tom doručování nedá ani tak ovlivnit, ale tohle to prostě nepochopím. jo? Za prvý, je to i teď zajímavý, zrovna Radovan Vávra nedávno dával na, na Instagram, že Krachující pošta kupuje vlastně nějakýho největší českou tiskovnu nebo tiskařskou firmu, jo. takže pošta, která má problémy reálně existenční s tím, aby vůbec fungovala, státy musí furt dotovat a oni musí rozprodávat majetek, aby vůbec byli schopni investovat peníze do infrastruktury a zvládali ty nápory a udrželi krok s zásilkovnou a spolu, tak koupí e, něco, co vlastně, kolik z vás ještě čte něco v tištěný podobě? Jo? A na, jak často něco čtete v tištěný podobě, jo? V rámci nějakých novin nebo něčeho. Já si to nedovedu ani představit, jo? Za prvý mi to přijde už v dnešní době e, fakt jako obzvlášť v době, kdy všichni koukají na ekologii, tak mi nedává smysl prostě valit tady nějaký nějaký denní tiskoviny a já vím, že ne každý má internet nebo ne každý prostě k tomu přistupuje tak jako, že chce koukat do nějakého tabletu, ale minimálně ta mladší generace si myslím, že už je prostě nastavená jinak už nečítem ani články, nám už stačí prostě tweet, jo, protože prostě doba se zrychluje, už nekoukáme na hodinový videa na YouTube, už, už koukáme na 20-vteřinový Reels a TikToky, protože prostě není čas a čím víc informací se vecpe do jednoho videa, tím líp. A právě proto tady točím hodinový podcast, abyste měli co poslouchat, to dává smysl. Ne, ale já mám hrozně rád, prostě já nevím, asi půl roku zpátky vyšel v nějakým časopise prostě, bylo to propagované jako zajímavý rozhovor s Leošem Marešem, takže jsem si ten časopis koupil, jo, je to nárazová věc, přece no, ten časopis má jako, jako, svou vůni, jako člověk, je to trochu zážitek, jako zvlášť když je to nějaký luxusnější časopis, nebyl to Forbes, něco, něco jiného. A tak jsem si to prostě koupil, OK, taky kupuju lístek, ano, jsem sběratel, pořád jako je to o tom, čtyřlístek je věc pro děti, a pokud chceme, aby děti nekoukali furt do počítače, do telefonu a do, do tabletů, tak mít čtyřlístek v psaný formě samozřejmě taky dává smysl. Jo, Mohli bychom o tom polemizovat, mohli bychom o tom diskutovat. Já neříkám, že mám nějaký v tomhle utříbený názor. Fakt to teďka hrnu ze sebe, jak mě to napadá, ale abych se jenom do, dořeknu tu poštu. Takže vlastně místo toho, aby. <laughs> pošta řešila prostě svý problémy a to, že pravá ruka neví, co dělá levá a tak, tak vlastně kupují někoho takového. Což neznám ten kontext pod tím, co zatím všechno je, ale, nebo zatím, ale je to trošku úsměvný. A právě i, ten, i ta zkušenost s tou poštou, co do posud mám, prostě člověk chce něco změnit, OK, tady máte v PDF -ku soubory, ty si vytiskněte, podepište a na adresu je pošlete nám. My je podepíšem a pak vám je pošlem zpátky. Proč? Proč jako v dnešní době pošta, která má datovou, v podstatě nějakým způsobem zpravuje datové schránky a všechno se s úřadama dá vyřešit už v dnešní době naštěstí přes datové schránky, tak proč nemůžu tady ty informace, které jsou jen banalita a ty papíry reálně jenom hodím do šanonu a nepotřebuju je, tak proč je musím posílat tam a na v rámci Brna. <laughs> Jenom prostě z Brna to pošlu do Brna a z Brna mi to do Brna pošlou zpátky. Jo. E, zbytečně zacpaná kapacita doručování, že jo? Takže pak se nemůžem divit, že nestíhají přes Vánoce, když prostě takový lejstra prostě si posílají tam a na jo? No prostě úplně mi to nedává smysl. A hlavně spoustu těch dokladů, který e, po mně třeba teďka ta pošta v rámci toho balíku vyžaduje, tak e, už jsem dodával. Ale prostě oni si to nespojí mezi sebou. Jo? To nevadí, že Standard to má v počítači. Standard to nebude posílat Honzovi. Honza si to vyžádá od Michala znovu. <laughs> jo? Takže je to prostě trošku komedie, ale prostě je to, já nevím, státní podnik, takže asi co chcem, že já si pamatuju, je to tak kolik, 8-10 let zpátky, kdy z pošty někoho vyhodili a on dostal zlatý padák snad za tři míče, nebo, nebo, tak, jako jo. Pak si člověk říká, že jako státní sféra je docela fajn, <laughs> ale... To jsem se zase rozpovídal o, o jiným tématu. Rozhodně to neberte tak, že bych poštu hejtil. Jo, znovu říkám, pošta prostě, e je super, ale některé ty věci nedávají smysl. Ale není to jen v poště, ono je to v různých věcech. Teď zrovna jsem řešil poda úpravy v živnosti e, přes změnové vlastně formulářce online, poslal jsem to do datovky a poslal jsem to na všechny úřady. Neříkám, že by to bylo složitý, ale ono se to furt drží toho stejného designového formuláře, který je vlastně e, normálně v papírové podobě na všech úřadech. A je to prostě, sice to dělá automatickou kontrolu, ale stejně jsem to vyplnil špatně. A ne, že by mi někdo napsal, že jsem to vyplnil špatně, ale já jsem zjistil, že A vlastně ani nevím, jestli se to podalo, ale já jsem tam nezaklikl jedno okínko, o kterým mi ten systém neřekl, že ho mám zakliknout. Což na jednu stranu chápu, on nebylo povinný, ale prostě místo toho, aby se to odeslalo na tři úřady a mou zdravotní pojišťovnu, tak na zdravotní pojišťovnu se to ne neodeslalo. Takže co mi zbývá, musím na zdravotní pojišťovnu jít pěškobusem a vyřešit to v papírové podobě, protože samostatný změnový list v rámci té zdravotní pojišťovny prostě online udělat nejde. Takže tohle to jsou takové jako podivné věci, které ve spoustě věcí musím pochválit stát, že ve spoustě věcí, když se kouknu na finančák, na ten náš daňový portál, tak prostě spousta věcí funguje až nadmíru dobře. Opravdu jsem spokojený s tím a byl, překvapilo mě to. Mě teprve nedávno, když jsme měli nějaký trouble s finančákem, tak mi účetní poslal prostě: Hele, tady se zaregistrujte, přes datovku prostě tam dostanete přístup a budete mít náhled na svý daně. A já, aha, to něco takového je, a teďka prostě už prostě vidím, kolik. My to tam samozřejmě podáváme, takže já vím, kolik mám platit. Ale byla tam právě nesrovnalost, a e, díky tomu daňovému portálu jsme byli schopni nějakým způsobem jako zjistit. A, a je to dobrý, jo? Takže jsou věci, které jsou super. Třeba to podání v rámci živnostěku mi úplně jako super nepřijde. Neříkám, že to je složitý. Ono, když bych to vyplňoval na papíře, tak bych byl podobně zmatený tím, že nejsem v tom zběhlej, ale. Mohli by prostě udělat. Já vím, že tam je návod, jak to udělat, jo, ale vlastně, a možná je to i potenciál třeba pro mě, protože spousta z vás mi píše, že by rádi začali podnikat nebo prostě, nebo, nebo tak něco. A myslím si, že spousta lidí zase, záleží na pohledu, jo. Když zajdete na úřad, zeptáte se, paní vám pomůže, ale já rád věci řeším, prostě nemám čas někam chodit, nerad někam chodím, teď přes koronu se navíc blbě někam chodí, takže si radši věci udělám sám. Takže mít prostě po ruce celý portál a ten portál. Když ten formulář tady 15 let nikdo nezměnil a oni ho tak naprogramují i v počítači, tak když natočím já sám video, který vám pomůže, jakým způsobem si založit živnost a rovnou to poslat na všechny ty úřady, ať nikam nemusíte, tak e, za prvý spousta konkurentů, kteří se tím živí ve stylu firmy, který to zakládají na klíč, SROčka i, i živnostáky, tak nebudu mít, co žrát, <laughs> Ale e, hlavně, když to natočím, tak to dalších 20 let bude aktuální, protože v následujících 20 letech ten formulář 100 pro nikdo nezmění. <laughs> Takže to jenom takhle na odlehčenou, na závěr. Ne, trošku jsem se rozvášnil. Je to boj a jestli tohle někdo v blízkosti, v blízké době budete řešit a budete s tím chtít nějak pomoct, tak mi klidně napište. Můžeme prohodit pár slov, můžu vám něco málo poradit z vlastních zkušeností, ať se v tom třeba nemusíte tak babrat. Ale prosím, napište mi všichni, jenom někteří. A já sám nestíhám. Mimochodem, teď mi blbnou zprávy na Instagramu, půlka zpráv se mi nezobrazuje. Na jednu stranu je to dobře, protože já, abych vyřizoval ty zprávy, tak se k tomu úplně jako nedostávám. A když bych se k tomu dostat mohl, tak se mi moc nechce. Takže mám teď trošku výmluvu, proč to nevyřizovat. Ale to je zase na jiný podcast. Já jsem moc rád, že jste to třeba doposlouchali až sem. Já jsem Michal Saviory a nebo říkám se Michal Saviory. Tohle byl můj podcast na podlaze. Já sedím na podlaze. Je 10.38 v úterý večer a já právě končím. Mějte se skvěle. Čus, čus.